Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál K95 se věnuje rovnoměrnému pohybu po kružnici. Zadání první úlohy zní takto. Řemenice elektromotoru má poloměr velikosti 3 cm a pohání kolo o poloměru 15 cm. Z jakou frekvencí, úhlovou a okamžitou rychlostí se otáčí kolo, pokud je frekvence elektromotoru 50 Hz. Analizujme text. Ze zadání plyne, že řemenice má poloměr o velikosti 3 cm. Kolo, které je poháněno touto řemenicí, má poloměr o velikosti 15 cm. Poslední informace, která plyne ze zadání, je frekvence elektromotoru, který pohání řemenici a to je 50 Hz. Co je otázkou? Ptáme se na frekvenci, ze kterou se bude otáčet kolo, které je připojeno na řemenici. Ptáme se na úhlovou rychlost, kterou bude mít kolo, ale také chceme vědět okamžitou rychlost, kterou bude mít nejzdalenější část kola od středu. Vypišme si jednotlivé hodnoty, které jsme v zadání analyzovali. Tedy první hodnotou je poloměr, který je u řemenice elektromotoru. Označíme R s indexem RE a hodnota je 3 s jednotkou cm. Dále víme, jaký je poloměr kola, které se roztočí díky řemenici. Označíme R s indexem K, tedy opatrně, abychom si potom jednotlivé poloměry nespletli. A poslední známou hodnotou je frekvence, kterou má právě řemenice a to je 50 Hz. No a už nám pouze zůstávají neznámé První neznámou, kterou si označíme, je frekvence, kterou bude mít roztočené kolo. To roztočení je umožněno právě pomocí řemenice, která se zase točí díky elektromotoru. Další neznámou je úhlová rychlost, kterou získá kolo, a ta je stejná pro každý bod toho kola. A poslední neznáma je rychlost pláště kola, tedy nejvzdálenější části od středu. Než začneme řešit úlohu, je nutné si dát do souladu jednotky. Vidíme zde centimetry a jednotku herc což je sekunda na minus první a protože rychlosti bychom chtěli mít v metrech za sekundu v jednotkách, které jsou typické pro rychlost, tak si ji centimetry převedeme na metry. Tento převod je jednoduchý, stačí centimetry vydělit stem a získáváme tak pro poloměr řemenice 3 setiny metru a pro poloměr kola 15 setin metru. Podívejme se také na zakreslení situace. Vidíme zde řemenici elektromotoru, která je napojena na hřídel. Hřídel se otáčí a tím přechází točivý moment na řemen. Řemen je spojen s kolem, které se díky právě otáčení řemenice roztočí. Ještě si do schématu označíme známé hodnoty, víme, s jakou frekvencí se otáčí elektromotor, jaký je poloměr řemenice, víme, jaký je poloměr kola. Ptáme se na frekvenci, s jakou se bude otáčet kolo, jakou rychlost bude mít kolo, ale také i jaká bude úhlová rychlost kola. Jaké vztahy jsou spojeny s rovnoměrným pohybem po kružnici? Pokud se podíváme na kružnici, tak vidíme červený polohový vektor R, který mění svou polohu. Při této změně je obsán úhel delta phi. Pokud zároveň sledujeme, za jakou dobu je tento úhel obsán, tak podíl delta phi a delta t symbolizuje takzvanou úhlovou rychlost, kterou značíme symbolem omega. Úhlovou rychlost v praxi vypočítáme pomocí vztahu 2π lomeno t, kde velké t symbolizuje periodu, nebo 2π krát f, kde f symbolizuje frekvenci. Perioda je doba, za kterou proběhne jedna otočka, a frekvence je počet otoček, které proběhnou za jednu sekundu. Zatímco úhlová rychlost je ve všech místech kruhu stejná, tak rychlost obvodová, okamžitá, závisí na poloměru, ve kterém se u kruhu pohybujeme. Čím dále jsme od středu kružnice či kruhu, tím bude rychlost větší. Jednotka úhlové rychlosti je radián za sekundu, tedy obsaný úhel za určitý čas. A jednotka rychlosti je známá metr za sekundu. Určitá vzdálenost, kterou urazíme za čas. Jednotky frekvence sekunda na minus první neboli hertz a jednotka periody sekunda. Jaký je klíč k řešení celé situace? Musíme si uvědomit, že kolo i hřída s řemenicí jsou spojeny jediným řemenem, který se tedy musí otáčet pořád stejnou rychlostí. Neboli rychlost řemene u řemenice je stejná jako rychlost řemene na kole, které je poháněno. Potom si stačí jenom uvědomit, že rychlost je definována jako úhlová rychlost vynásobená poloměrem, na kterém je řemen připevněn. Máme tedy i z indexy zaznačen výsledek a za úhlovou rychlost řemenice dosadíme vztah 2πf kde F je frekvence, se kterou je řemenice rozpohybována, neboli frekvence, která je určená elektromotorem. A zůstává nám jediná neznámá, což je úhlová rychlost kola. Tuto neznámou si vyjádříme a to tak, že celou levou stranu rovnice necháme v čitateli. A poloměr, který byl na pravé straně rovnice, přechází do jmenovatele. Nyní stačí dosadit do vyjádřené hodnoty úhlové rychlosti kola a také do rychlosti, kterou má obvodová část kola. Dvojka je číslo, pouze. Opíšeme. 3,14 je hodnota, která odpovídá pi, Frekvence řemenice byla zadána 50 Hz, poloměr řemenice 3 setiny metru a poslední údaj je poloměr kola, což je 15 setin metru. Pokud vložíme tyto údaje do kalkulačky, získáváme výsledek 62,8 desetin radiánů za sekundu. Je to sice hezký údaj, ale nic moc nám o rychlosti neříká. Proto dosadíme úhlovou rychlost do vzorce pro rychlost, tedy úhlová rychlost krát poloměr je rychlost, a ta je již v metrech za sekundu, což je pro nás mnohem uchopitelnější výsledek. Protože kolo má 15 cm, tak získáváme následně Rychlost metry za sekundu. Ještě se zarání ptá na frekvenci, kterou bude mít kolo. Výjdeme ze vztahu, že úhlová rychlost kola je 2π krát frekvence kola. Vyjádříme si z této rovnici frekvenci, kdy úhlová rychlost zůstává v čitateli a výraz 2π přechází do jmenovatele. Uhlová rychlost kola je nám známá, 62,8 desetin, je 3,14 a po vypočtení získáváme výsledek 10 Hz, což je frekvence kola a tedy i odpověď. A závěrečné shrnutí. Kolo se pohybuje s frekvencí 10 Hz a obvodovou rychlostí 9,4 desetiny metru za sekundu. Úhlová rychlost všech bodů kola je 62,8 radiánů za sekundu. Přečtěme si zadání druhé úlohy. Automobil projíždí zatáčkou o poloměru 100 metrů, rychlostí 72 km za hodinu. Jak velké je jeho zrychlení? Analýza textu je zde velmi jednoduchá. Ze zadání můžeme vyčíst, že poloměr zatáčky je 100 metrů a rychlost, se kterou výjíždí do zatáčky vůz je 72 km za hodinu. Otázkou je zrychlení, které tento vůz bude mít. Vypíšeme si hodnoty a převedeme na stejné jednotky poloměr R 100 metrů, rychlost 72 km za hodinu, metry a kilometry za hodinu sobě neodpovídají, proto si kilometry za hodinu převedeme na metry za sekundu, což uděláme vydělením čísla 72 koeficientem 3,6. Tak získáváme rychlost 20 metrů za sekundu. Ptáme se na zrychlení, které bude mít vůz. Máme dva typy zrychlení, zrychlení tečné, a zrychlení do středivé. Na obrazovce vidíme jednoduché schematické zakreslení, kdy vůz výjíždí do zatáčky, zakreslen je poloměr této zatáčky a rychlost, která je vždy tečná na kružnici, která symbolizuje zatáčku. Jaké vztahy potřebujeme k vyřešení situace? Zrychlení má dva druhy, prvním, druhém je tečné zrychlení a druhé normálové. V případě se jedná o kružnici, tak hovoříme o dostředivém zrychlení. Protože vůz se po kružnici pohybuje po celou dobu stejnou rychlostí 20 m za sekundu, tak tečné zrychlení musí být nulové. Kdyby nebylo nulové, pak by vůz musel na té kružnici svou rychlost změnit. Dostředivé zrychlení je dáno vzorcem V na druhou lomeno R, kde V je okamžitá rychlost, anebo také vzorcem omega na druhou krát R, kde omega je úhlová rychlost. Pokud dosadíme za omega vztahy 2π lomeno t, kde t je perioda, či 2 F, kde f je frekvence, pak dostáváme vztahy pro dostředivé zrychlení 4π na druhou lomeno t na druhou krát r, nebo 2 πf to celé na druhou, krát R. Při řešení naší úlohy vycházíme ze vztahu, dostředivé zrychlení je V na druhou lomeno R, rychlost je 20 metrů za sekundu, poloměr je 100 metrů, tedy 20 na druhou je 400, a vydělíme-li toto číslo stem, dostáváme výsledek 4 metry za sekundu na druhou. Abychom si představili, jak velké je toto zrychlení, tak ho srovnáme s tíhovým zrychlením, které je 9,8 metrů za sekundu na druhou a vidíme tedy, že námi vypočtené zrychlení je 41% zrychlení tíhového. Odpověď. Auto se v zatáčce pohybuje s nulovým tečným zrychlením, ale dostředivé zrychlení má hodnotu 4 metry za sekundu na druhou. Jedná se o 41% zrychlení, které bychom pocítili při volném pádu.